Tak já vás zdravím z dnešního videa odpalovacího. Odpalujeme se dneska pár petard. Dneska tady máme 14 gramů petardu a porovnáme si s petardou Bulldog, Shock Bulldog. Ta má 14 gramů, ta má 18 gramů. Prvně pustíme tu 14 gramovou a uvidíme. Tak jdeme na to. Aha, zapalovač. Tak moment. Pecka. Ty vole, to je taková tlakovka. Tak, ta byla domácí, ta měla 14 gramů. Teďkom Shock Bulldog, pořádně potřepu. Tak. Jdeme na to. Ty vole, ty tlakovky jsou neskutečné. No, řekl bych, že ta byla trošku silnější, ta Bulldog, no. Přece jenom má 4 gramy víc. A 100 pěkné pecky, to jako teda jo.